Nazdar lidi, tady Bazim. A dneska s trošku jiným videem. Rozhodl jsem se, že zkusím natočit takovou, ne recenzi, ale prostě takový video o této klávesnici, kterou právě vidíte. Jedná se o Rapture X-Ray Outemu Red, bílá samozřejmě, CZSK rozložení, s tím, že český znaky, ale tam jsou jenom, teď nevím, samolepka to není, ale je to nějaký vygravírovaný, vylejzrovaný, něco takového, ale jak vidíte, takže ani podsvícení to není. Takže to stejně ve tmě moc nevidíte, ale kdo jste zvyklí na anglický klávesnici, tak jim to asi nevadí. Je tady velký Enter a velký levý Shift, což je velice důležité. Pravý Shift je o něco ještě delší, ale levý Shift aspoň takovejhle, že má jako caps lock a jednu klávesu, je pecka. A velký Enter mě teda osobně moc nevyhovuje, mám radši jednořádkovej a pak ten apostrof vlastně nad ním, ale i tohle není špatný takhle na ten dvojřádkový Enter. A tohle video jsem se vlastně rozhodl natočit, protože je to moje první mechanická klávesnice. Já osobně jsem byl spíš teda na membránové klávesnice, ale chtěl jsem vyzkoušet nějakou mechanickou a tahle se mi docela zalíbila, protože na Alze ji seženete za nějakých 800, což je, si myslím, dost dobrá cena. Jak už jsem řekl, tak to má vlastně Outemu Red spínače, což jsou vlastně červený lineární spínače, takže spínají dost vysoko. A trvalo mi asi 2 týdny a stále furt mám nějaký prostě přešlapy, překliky a takový, protože mají opravdu hodně nízkou spínací dráhu, takže fakt stačí malý kontakt a už je sepnete. Takže jsem se na to musel hodně zvyknout, ale po 2 týdnech je to velice pohodlný, píše se na tom dobře a hraje se na tom ještě líp. Pro mě, kdo celý život používal membránovou klávesnici, membránový spínače, je to fakt úplně nebe a dudy, je to úplně něco jiného, takže jsem si hodně musel zvykat. Co bych vám ke klávesnici ještě asi řekl, no, prodává se v hodně barevných kombinacích, jenom na Alze vidím bílou, oranžovou, červenou, růžovou, fialovou, modrou, černou. Já jsem si vybral bílou, protože mám bílou i bednu počítače. A monitory jsou samozřejmě černý, Stream Deck, jak vidíte, je tady černý, takže aby to trošku hrálo do barev, aby to bylo takový myš. Mám tady G305 bílou, kterou si taky nemůžu vynachválit, takže aby to tak nějak trošku ladilo. Jinak ke klávesnici není žádný software, je to pouze jenom, nastavuje se to pouze za funkční tlačítko FN a tady Insert, Home, Page Up, Page Down, Delete a End. A pak šipkama ještě FN a šipku nahoru a šipku dolů. Jak vidíte, tak nemám to ani na plný jas. Plný jas je vlastně tohle, když blikají, tak už jsem jakoby na max. Má to vlastně 1, 2, 3, 4, 5 stupňů a já používám ten třetí, takže tam mám ještě 2 prostor. Jsou tam nějaký různý módy podsvícení, takže když mášnu FN a dám Insert, tak je to takováhle měnící se barva. Samozřejmě jde ještě měnit furt ten jas té klávesnice, když dáte F-Insert znova, tak to bude takovýhle dýchací efekt. A FN a šipkou doprava se dá měnit takhle barvy. Červená, oranžová, žlutá, zelená, tady je nějaká světle modrá, tyrkysová, tohle je hodně modrý, fialová, a tady takhle bílá. A tady je nějaký rainbow efekt. Takže pak je tady ještě takhle, že to opravdu jenom naplno svítí. Když dám home, tak je tady takovýhle efekt vlastně, že to jde od té klávesy, kterou zmáčknete. Samozřejmě zase si můžete z těch barev, co jste viděli, nastavit. Když dáme home znova, tak je to, že se rozsvítí jenom ta dotyčná klávesa a pak pomalu zhasíná opět. Všechno je stejný, jdou nastavovat barvičky, anebo jde nastavovat ten jas zase šipkou nahoru a dolů. A pak je tady ještě vlastně, že se rozsvítí jenom vyloženě ten řádek
té klávesy, kde kliknete. Tak když přejdeme na další, takže page up, to je zase takovýhle efekt, opět jdou měnit barvy, klasika, to nebudu opakovat. Znovu page up, takovýhle efekt na ukázku. A znovu každá má, myslím, 3 funkce. A to je takovýhle, jakoby, myslím, že tomu říkají dash nebo tak něco, ale to je jedno, jak tomu říkají. Tak delete, taková vlna tady. Znovu delete, takovýhle rychlejší, zprava doleva. A znovu delete, a to je celý takovýhle problikávání. A tohle znova. End. Takovýhle efekty. Takový hodně, na mě až hodně barevný. Takže u těch efektů, když jsou více barevný, tak barvy měnit nejdou. Jas samozřejmě jde, ale u tohohle tak samozřejmě jde měnit i barva. Tak a funkce page down, tak zase rychlá taková vlna. Zleva doprava, pak zprava doleva. Barvy samozřejmě. Pak je tady kompletně svítící mod. A pak zase nějaká rainbow. A vychází to jakoby přímo uprostřed. A nejzajímavější takový mod, co za mě je, ten se aktivuje FN a středníkem. A to je takovejhle. Nejdou tam nastavovat různý efekty jako blikání, dejchání a takové věci, opravdu jenom svícení, ale zase si můžete dosvítit z těch 5 nebo 6 barev, nebo kolik tam bylo, jakoukoliv klávesu chcete. A funguje to tak, že já musím přejít do nastavovacího režimu, to udělám FN a středníkem, teď se mi to tady rozbliká, že jsem v nastavovacím režimu, a pak když zmáčknu, držím FN a pravou šipkou, tak středník mění barvy. Takže teďka mám třeba zelenou nastavenou, tady vidíte blikat zelenou, a když zmáčknu třeba 5, tak je zelená, 4, 6, kdybych dal zase tuhle tyrkysovou, tak můžu mít tyhle tyrkysový a třeba tyhle bych mohl mít fialový, pak dám znova FN a středník a uložím to. A teď třeba když půjdu do tohohle módu, kde to je vlastně nějaký to dejchání, nebo spíš to mění ty barvy, a pak FN a středník, tak můžu mít tohle a mám to tak nastavený a je to uložený vlastně přímo v té klávesnici. Takže bez žádného softwaru. A když to chci vymazat, tak dám FN, zase přejdu do toho nastavovacího módu, dám FN a tady je bílá, teďka bych nastavoval bílou a když to dám ještě jednou, tak to zhaslo a tím vlastně tyhle ty ledky zhasnu, FN, uložím to a já to mám nastavený takhle, že ty klávesy, co používám nejvíc, tady mám červený, tady mám oranžový, všechno psaní a tyhle ty funkční klávesy mám jakoby bílé. Takže nevím, co by bylo potřebnějšího vzít, je to prostě připojit, nastavit si jakýkoliv máte barvičky a jdete, ale samozřejmě, co je ještě u klávesnice důležitý, tak je test zvuku. Takže teďka já tady mám vlastně tohle, co tady vede kamera, a takže na tu klávesnici moc dobře nevidím, ale zkusím tady něco naklikat, abyste ji mohli slyšet. Takže držím hubu a vy poslouchejte. Takže takhle, za mě si myslím, že zní moc dobře a fakt za tu cenu musím říct, že je opravdu příjemný prostě s ní psát i hrát a celkově ty tlačítka mačkat a i ten zvukový projev se mi moc líbí. Takže
za mě dobrý a do komentu napište, jestli byste chtěli vidět něco dalšího, nebo jestli třeba plánujete si ji taky koupit nebo vyzkoušet, nebo naopak, kterou máte vy a kterou byste doporučili vy. Takže díky, jsem Bazim, loučím se s váma, čau.